Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Máme štěstí, že se k nám vzduch nedodává trubkami a přinejmenším zatím je volně dostupný k dýchání. To voda sice také, ale právě protože je nutné ji k nám přivádět prostřednictvím potrubí, tak se stala učiněným zlatým dolem pro zahraniční investory. Ti jsou podle našeho hosta, ekonoma a vodohospodáře Radka Novotného, v pozici cizího člověka, který vám na vaší vlastní zahradě začne prodávat vodu z vaší vlastní studny. Že se vám to nějak nezdá, toto je u nás realita pro přibližně polovinu měst a obcí. V mnoha případech jde o firmy, které musely už dříve z rozhodnutí soudů po desítkách let tohoto podnikání zavřít svůj krám v Německu, ve Francii a v dalších zemích. Ovšem na neštěstí právě v době, kdy se jim otevřel nový Klondajk na východě. Milí posluchači, i dnes je mým hostem inženýr Radek Novotný, ekonom a vodárenský konzultant a spoluzakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Radku, jsem ráda, že vás tady opět mám. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi, co to bylo za léčku, že napříč naší republikou tolik měst a obcí podepsalo smlouvy, ve kterých privatizovalo zisky a zestátnili náklady. Tomu nerozumím. To pochopíte velmi jednoduše. Oni mají vynikající know-how, které si vyzkoušeli v zahraničí a kde jim to fungovalo, než se provalili ty důsledky toho, že po 20 letech ta infrastruktura prostě, nebo někde po 10 letech, je čím dál tím víc vybydlovaná a že zjišťují, že jim vlastně ty peníze, které lidé sice do toho systému dají, tak velká část těch peněz skončí prostě na účtech soukromých firem. A u nás tam to stálo na období toho, si uvědomte, že to začalo někdy v těch 90. letech, kde tady byla jednak obrovská vůle privatizovat. Heslo, klasické heslo, které znělo, stát nic neumí, jo, prostě soukromník to bude dělat líp. Pak kdo byl u vlády, pravicová vláda, která říká, že prostě všechno má mít v rukou soukromník. Pak přišla levicová vláda, která uzavřela opoziční smlouvu s pravicovou vládou, takzvaný pak o neútočení. A v podstatě, když se podíváte, to jsem už vysvětloval na DVTV Martinu Veselovskému, prosím vás, tam to šlo ruku v ruce, protože na těch komunálních úrovních byly velké koalice ODS, ČSSD, prvních 10 let, prostě, když se to dělo, všude byli museli, málo kdy to bylo tak, že by tam jedna politická strana byla schopna zvednout ruku a prosadit všechno. Vždycky se domluvili tihleti dva velcí a když jim někdo chyběl, tak si k tomu vzali KDU. A takhle to jelo 10 let, 15 let. A pozor, teď vás překvapím, protože s některými lidmi z KDU jsme bránili vodárny proti lidem KDU. S některými lidmi z ČSSD jsme bránili vodárny proti lidem z ČSSD. Lidem, kteří šli na ruku těm koncernům. To samé můžu říct o ODS. To znamená, není to, prosím vás, o tom, že by to bylo o politických stranách, je to o lidech. Vždycky to je o lidech. Jo? A vy jste se ptala, jak je možné, že ti lidi naletěli. Tak já říkám, za prvé byli naivní. Za druhé, oni přišli z absolutní demagogií, kterou prostě nikdo nepřemýšlel a říkali, to není možné, protože přišli a začali slibovat. A oni dokonce, pozor, to neříkali ty koncerny, oni si vždycky vytipovali nějakého vrcholového politika, který seděl, byl vysoko v dané stranické funkci, seděl na tom městě nejlépe v místě primátora nebo náměstka primátora a současně seděl v té vodárně. To znamená člověk, který svým, tím, že něco řekl, ovlivnil celou svoji stranickou buňku v tom regionu. A tento člověk seděl i v té vodárně a všichni ostatní říkali, ale teď ten člověk sedí ve vodárně, on mluví pravdu, já o tom tolik nevím, já mu věřím, to je jedna věc. A tento člověk dost často skončil potom v orgánech té nadnárodní firmy, jo? To takové lidi najdete justice.cz úplně bez problému. A tento člověk na tom zastupitelstvu začal říkat, přijde strategický investor, bude investovat za nás. Slibuje, že vodné stočné poroste 30 let pouze o inflaci a zajistí dotace z Evropské unie. A vy mi říkáte, že to nemáme pronajmout? Vy jste z ČSSD, vy jste komunista, vy vůbec nerozumíte tomu, čemu mluvíte.
vy byste to všechno chtěl znárodňovat. A začal útočit na ty lidi, kteří říkali, prosím vás, to je nereálné. To, co říkáte, je nesmysl. Jak může zajistit někdo prostě vodné stočné, když víme, že to máme podinvestované. Kdo tomu rozuměl ještě víc, a v tehdy jsme ještě nebyli v Evropské unii, byly předstupní fondy Evropské unie a tam byly už tehdy byly podmínky, že pokud přijdou peníze z Evropské unie do tohoto odvětví, tak jenom do společnosti, které ovládá municipalita, že to nesmí generovat zisk soukromým firmám, že prostě neumožní zneužití peněz daňových poplatníků Evropské unie. Když na to začal někdo upozorňovat, tak říkal, teď ještě v Evropské unii nejsme, teprve se bude vyjednávat, co to tady vykládáte. Takže to byla další věc. A že oni budou investovat, tak to já jsem, pardon, za to gesto, to já jsem věděl hned, že to je špatně, že to je nesmysl, protože do vašeho majetku přece nikdo nebude investovat. To je lež. Prostě na těchto třech lžích stojí celý ten proces, kdy ten zastupitel, který tomu nerozuměl, slyšel zhora informaci, že my to neumíme, oni to všechno zajistí. Když se bránil, tak byl osočován, že je komunista, nebo prostě, že se brání novým věcem. Zajistíte dotace? Zajistíte to? Zajistíte to? To nejde zajistit. To. Takže vlastně on byl pod tlakem, že neměl argument. No a proti tomu ta poslední, ta skupina, která se bránila a bránila se s náma a díky tomu se podařila půlka republiky ubránit, to je něco, co je pro vás možná novinka, protože se podařilo ubránit spoustu vodáren právě protože že jsme prokázali, že oni to slibovali v Olomouci a podívejte se, jak se vyvíjí cena vodného stočného. Oni to slibovali v Zlíně a podívejte se, jaké mají dotace. Žádné dotace nemají. Takže oni vám tady slibují to tež. Jo? Takže se podařilo bránit Mladá Boleslav, Náchod, Pardubice. Samozřejmě tam, kde už to šlo potom do toho, že oni natvrdo začali těm starostům lhát, tak jsme přidali k tomu rozsudky, žaloby a první rozsudky, které přišly v roce 2007-10. A postupně teďka konečně po x letech se objevují i v těch dalších kauzách. A jaké to jsou rozsudky? Protože vy jste zmiňoval, že jste opakovaně uspěli u ústavního soudu poté, že vám dali zapravdu krajský soud v Brně, vrchní soud v Olomouci, nejvyšší soud v Brně. Čeho se ty rozsudky týkají? Ten systém, abyste to mohla zavést, to představenstvo té vodárny, které uzavírá tu smlouvu, která převádí ty peněžní toky nebo vyvádí ty peněžní toky do rukou toho nadnárodního koncernu. Ze zákona musí schválit valná hromada akcionářů, kde 90% těch vodáren vlastní města a obce. V rámci kuponové privatizace se zprivatizovalo jenom 10%, zbytek zůstal tak, aby to navěky ovládali obce. A to představenstvo té vodárny městské podotýkám, musí přijít a říct akcionářům, navrhujeme uzavřít takovou a takovou smlouvu s takovým a takovým koncernem, bude to zajistit to dotace, zajistit toto a oni tohle to vykládali těm starostům. A my jsme doložili, že byly předloženy nepravdivé znalecké posudky, že byly předloženy nepravdivé, lživé zprávy představenstva, které vyžaduje zákon. A ty soudy nám teďka dávají zapravdu v tom, že vlastně ti akcionáři byli podvedeni už na začátku toho systému a že hlasovali pro něco, co prostě je postavené na podvodných informacích. To jste říkal, že vlastně některé koncerny se dostaly k naší vodě údajně protiprávně? Ano. Proto tímto způsobem? Oni se dostali díky protiprávnímu jednání těch politiků, případně vodařů. A největší prča je, pardon za ten výraz, že tyhleti lidi, kteří seděli v těch vodárnách a vlastně je touto cestou připravovali k vytunelování, dneska sedí ve vedení některých těch koncernů. Jo. Takže tam je ta spojka úplně jasná, proč to dělali. Jo. To je to vysvětlení, když si řeknete, proč ten vodář pohřbívá vlastní vodárnu. No protože si přešel hned po uzavření té smlouvy, okamžitě přešel do vedoucí funkci toho koncernu. Vy jste říkal, že se podařilo udržet v držení měst, obcí, těch municipalit, kolik jste říkal? Přibližně 50% regionu. Je velký rozdíl mezi cenou, kterou lidé v těchto oblastech platí za vodné a stočné proti těm, které vlastní koncerny? Dobře položená otázka, protože díky tomu, že vám na ní odpovím, tak pochopíte, že to není jenom o ceně vody. Ten rozdíl v té ceně vody je někde velký. Když to řeknu na příkladu Severní Morava a Přerov, který se podařil ubránit, tak řeknu v roce 2010, 2005-2006 byla Severní Morava vždycky levnější než VAK Přerov. Severní Morava je v rukou koncernu, VAK Přerov je v rukou měst a obcí. Podařil se ubránit. A během x let
Severomoravské vodovody zkoušeli několikrát ovládnout ten vak Přerov a řekli, my to budeme pro vás dělat levněji, než to děláte vy, slibovali jim opět podobné hory doly. Mimo jiné, bývalý předseda představenstva té okresní vodárny je člen správní rady Nadačního fondu Pravda o vodě, vystupoval se mnou v Senátu, je to zastupitel mimo jiné taky, takže člověk, který má fakt jako zkušenost i politickou, není to jenom jako člověk, který rozumí vodárenství. A dneska je to tak, že myslím, že vak Přerov má cenu, já nevím, 104 korun za kubík a Severní Morava 118. A jich vzhled už je dražší než vak Přerov. A to je jedna věc, že ta cena vody může být dokonce stejná, někde může být vyšší, ale není to o ceně vody, jde o to, kde končí ty peníze, které se za tu vodu vyberou. To je jedna věc, protože v okamžiku, kdy vyberete 118 korun a nějakých 300-400 milionů každý rok musíte poslat majiteli toho koncernu, tak je to rozdíl, jestli vyberete v tom přerobu taky 118 korun a vrazíte je do těch trubek. Ale ty servery, které uvádějí na pravou míru nejrůznější, jak oni říkají, zavádějící informace ohledně vody, tak třeba tvrdí. Soukromé firmy nejenom, že vodu nevlastní, to už jsme říkali, ale rovněž kvůli nim nedochází k neoprávněnému odlivu zisku do zahraničí. A teď. Ve skutečnosti se 41% z ceny za vodné a stočné odvádí státu ve formě daní či poplatků. K tomu je nutné podotknout, že v naší republice máme jedno z nejvyšších zdanění v celé Evropě. Poplatků, které jsou vodárenské společnosti povinny odvádět, není málo. Máme tu poplatky za podzemní vody, za odběr povrchové vody, za vypouštění odpadních vod, zábory prostranství, odvody státu, věcná břemena vůči státu, daň z příjmu nemovitostí, korporátní daně a tak dále a tak dále. Co s tím? Prosím vás, tohle všechno je pravda? Tyto všechny poplatky platí ty městské vodárny. Ta vodárna Přerově platí úplně stejně jako ty severomoravské vodovody. Prosím vás, v tom, jestli platíte daň z nemovitosti, tak já platím daň z nemovitosti a je úplně jedno, jestli jste korporát a já jsem soukromá osoba. Prostě tu daň zaplatíme. Jo? To, že je vysoká nebo není, o tom diskuze není. Jo? Jestli mám spoplatněné podzemní vody a povrchové vody, tak je zaplatí jak vak Přerov, tak severomoravské vody, tak pražské vodovody. To znamená, to jsou jak kdyby podmínky, to je to velikost toho hřiště, na kterém hrajete. Ale to hřiště je pro všechny stejné. Jasně, takže tady jde o to, že je nějaké povinné penzum poplatku, které zaplatí úplně všichni. Každý, kdo prostě přesně. To provozuje. Ale vám jde o to, že ten zbytek, ten zisk nezůstává potom už v té dané zemi, firmě, městě, ale bere si ho jako zisk majitel korporace. Logicky, soukromý vlastník, který je postaven jako akciová společnost, SROčko, podnikání, to znamená i ze zákona, paragraf 3, jasně tvrdí, že podnikání je soustavná činnost vykonávána za účelem dosažení zisku. Soukromý vlastník, to řekl hezky bývalý ředitel Severomoravských vodovodů, jinak profesor na Vysoké škole báňské, chytrý chlap, který říká, my jsme se stali společností, kterou vlastní soukromý subjekt a soukromý subjekt má prioritu ne obnovovat infrastrukturu, ale generovat zisk. A my jako vodárenský management jsme povinni tomu vlastníkovi splnit to jeho přání. Kdyby to prosím vás neříkal, tak tam samozřejmě nebude sedět ani ve vedení, ani v orgánech té společnosti. Ten člověk, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. A tohle je logické. Na tom není prosím vás nic nelegálního. To je prostě o tom, co já říkám, že ta prodejte vody by měl být fungovat jako veřejná služba, což je víc důkaz argumentace v tom dokumentu Voda vydělává, že k tomu už došli i ti lidi v tom západním kapitalismu, když to řeknu takhle, ta Francie, Německo. Protože pochopili, že v tu chvíli, kdy se z toho ztratí ta priorita generování zisku, a já si myslím, že ta společnost naše, pokud postavíme všechno jenom na generování zisku a zapomeneme na další věci, které mají daleko větší hodnotu, tak pijeme do záhuby a myslím si, že to už začíná chápat víc a víc lidí i v rámci jiných odvětví, víc energetika, plynárenství a tak dále. A pak tady máme společnosti, které fungují jako veřejná služba, které nemají za úkol prostě co chce ten starosta, co chce ten politik, být znovu zvolen. Každý politik chce být znovu zvolen.
A kdy bude zvolen? Když poteče čistá voda, když bude sucho, nebudeme řešit to, že je sucho. Když budou od kanalizace připojené a cena vody bude rozumná, tak ho ti lidi rádi zvolí, protože prostě v dané chvíli řeknou, jo, on se tady stará, on snaží se a tak dále. To znamená, prioritou těch politiků je být znovu zvolen a těch městských vodáren je, priorita v městských vodáren není moc ani to, jestli někoho zvolí nebo nezvolí, ale aby jim to fungovalo co nejlíp. To znamená, oni ty peníze, které vyberou od lidí, vrazí zpátky do těch trubek. A v tom je obrovský rozdíl, a tady se bavíme o miliardách ročně, jo, které odtékají. A pak je tam ještě jeden vliv, který souvisí s těma dotacema, o kterých jsem mluvil. Cena vody bude podobná. Zisky skončí tady v tomto případě v trubkách a tady v tomto případě v zahraničí. A v okamžiku, kdy skončí v zahraničí, tak Evropská unie, do které jsme vstoupili 1.5.2004, tak my jsme uzavřeli v rámci kapitoly 22, stát uzavřel závazek v rámci životního prostředí, že odpadní vody České republiky budou splňovat normy Evropského společenství tehdy. To znamená, že prostě řeknu to tak, že do Dunaje nepotečou vykaly, protože tady se na některé věci se tady opravdu řešili velmi povrchně. A Evropská unie nám řekla jasně, vy na to nebudete mít úplně všechny peníze. My vám na to ty peníze dáme. Dáme vám určitou část, 70-80%, zbytek dofinancujete vy a splníte ty normy a budete odpovídat to v rámci ochrany životního prostředí podmínkám jako ostatní státy západní Evropy. Ale nebude to generovat zisk soukromým firmám, jasné? A tehdy ti naši politici řekli, jasné. Je to logické. Prostě samozřejmě ani my bychom neumožnili zneužití dotací, tak chápeme, že si to chcete pohlídat i vy. No a druhá část těch politiků už rozprodávala ty vodárny, že? Protože se bavíme o stejném období, protože já mluvím o roku 2005 a bavili jsme se o tom, kdy to začalo. To znamená, tam se bijou mezi sebou to, co já vždycky říkám. V každé politické straně najdete 5% velmi slušných lidí, 5% neskutečných gaunerů a 90% lidí, kteří jsou v takovém spektru lidí, kteří něčemu rozumí, ale rozumí jenom tomu svému a snaží se tomu pomoct. Část lidí tam je s tím, že se snaží jako se zorientovat a dejme tomu pomoct nějaké legislativě nebo se přiklání k něčemu, co jim přidává smysl. Pak je tam část velmi lenivých lidí, kteří nebudou dělat nic a pak je tam část ovcí, které za to, že sedí u toho korytka a spokojeně berou a inkasujou. Tohle je různě promíchané, je to takové spektrum, ale myslím si, že se shodneme na tom, že v nějakém poměru, já mám tohleto procentuální rozložení, je to dané mou 20-letou zkušeností z politiky, takže si dovolím to takhle říct, můžete samozřejmě, nebo lidé můžou mít na to jiný názor, někteří mi říkají, že jsem to přehnal s těmi procenty, jo, s těma dobrýma. Jo. Není to tak. A to je věc, která potom skončím u těch dotací, vysvětlím i ty dotace. V okamžiku, kdy ty městské vodárny inkasují dotace a ještě reinvestují, tak stav těch trubek, a on není vidět, protože to je v zemi. To znamená, ten politik si na tom, on za to nepostaví fotbalový stadion, on za to nepostaví akvacentrum. On za to není zvolený, že jo? Protože akvacentrum, nebo teď zasponzorujeme fotbalový tým a budeme chvilku hrát první ligu. A pro většinu lidí voda vzniká v kohoutku, takže... Prosím vás, to já mám informaci od novináře, to se vás nechci dotknout. Pane Novotný, proč tu vodu furt řešíte? Když mi teče málo voda, tak otočím víc kohoutkem. Nebudu říkat, jak se ten pán jmenuje, ale já jsem mu říkal, že už mi v životě nevolá, jo, po tomhle tom. Vysvětlil jsem to teďka srozumitelně? Myslím si, že ano, ale přesto se chci ještě zeptat. Vy jste tady hovořil o tom, že jsme uzavírali, řekněme, vy říkáte na svém webu, vazalské smlouvy v těch 90. letech a potom 2000 a dál. Řekněme, že u mnohých, jak jste to popisoval, to bylo z naivity, u někoho v tom byl jasný cíl, ale... Povězte mi, to, že se ty korporáty posunuly směrem na divoký východ, znamená, že takto postupovali v privatizaci svých nákladů i ostatní postkomunistické země, anebo jsme tady v tomto takový jako tahouni? Ne, prostě, Poláci si to ubránili, Poláci si to ubránili, zkoušeli to v Rusku to zavřeli. Co zavřeli? Koncerny tam měly svoje pobočky a zkoušeli to v Rusku. Ale po nějaké době ty koncerny museli, prostě to stáhli, protože zjistili, že tam nemají šanci.
Vím, že to, že byla nějaká kauza v Budapešti, korupční kauza, kde se prostě domlouvalo, kolik bude koncern brát. Nevíme na rovinu, jak skončili. Teď jsme se domlouvali o tom, že toho člověka, který nás o tom informoval, požádáme o rozsudky, jak to tehdy skončilo. To znamená, oni samozřejmě zkusili ten východní blok a já si myslím, že úspěšně, jako, protože ta určitá míra. Já jsem to možná trošku řekl špatně, nebo nevím, jestli jsem to řekl špatně, ale nebo jste to špatně pochopila. Vždycky tam byla určitá míra korupce a vždycky tam byla určitá míra naivity. Jo? To je to, co jsem naznačoval. 5% neskutečných darebáků, 5% rozumných lidí. Ono vždycky pak záleží na tom, jestli tato skupina nebo tato skupina ovlivní těch 90% argumenty dostatečně silně. A na začátku v těch 90. letech ta 5% hodná nebo rozumná, která by to s vlastním majetkem neudělala, oni by to neudělali, ti darebáci teda na rovinu, tak neměla argumenty, aby řekla, my zajistíme dotace, my zajistíme i odnestočnou inflaci, takže proto v tu chvíli převážila to, že se těch 90% lidí přiklonilo k těm darebákům, kteří samozřejmě na tom potom profitovali těmi svými pobyty, jak je to tady v tom dokumentu Voda vydělává, jak se tam prostě platí pobyty někam, jezdí se na Roland Garo a tak dále. Jo. Ale zásadní je, že není možné tu vodu spravovat a rozvíjet dál, jenom z pohledu je veřejného zájmu v okamžiku, kdy to drží korporát. Protože ten korporát si prostě vždycky zobne ty svoje peníze, na které má v podstatě legální právo. Vy do toho tepete už léta. Čeho se bojíte? Vezměme v úvahu, že ta situace je jaká je, takové status quo, je tady tolik korporací, investují to, co musí ze zákona, nebo odvádí to, co musí ze zákona. Pak jsou tady, jak vy říkáte, oblasti, které se ubránili tomu výprodeji, ale jaký nám z toho do budoucna kine problém, aby třeba i ten novinář zpozornil, že když nepoteče voda, tak třeba neotočí víc kohoutkem. A nebo jak to vidíte vy? Čeho se vlastně obáváte? Proč do toho tak jdete? Obávám se toho, že ten hrad padne a budeme ve stejné situaci, jako jsme třeba s tím, že o naší ceně rozhoduje někdo v rámci, my postavíme elektrárny, zainvestujeme do rozvodných sítí a o naší ceně rozhodují nějací spekulanti na nějaké burze. O ziscích rozhodují ti spekulanti na nějaké burze. Vy se tedy bojíte, že by voda mohla začít být luxusním zbožím? Ona už je luxusním zbožím, protože my si to neuvědomujeme, ale pozor, tu vodu potřebujete i pro ty elektrárny, protože potřebujete chlazení pro průmysl, protože potřebujete prostě všude potřebujete tu vodu. A co se stalo teďka po tom, co zdražila energie? Okamžitě stoupla cena vody. Oni říkají, pozor, někde stoupla o 10%, někde stoupla o 20%, někde stoupla o 28%. Takže tam je, v tom se hraje různá hra, protože víme, že energie vlastně stoupla všude stejně. Ale podstatné je, že kdo nedrží, prosím vás, peněžní toky v rukou, ten nerozhoduje o ničem. A cenotvorba, jasně, že oni říkají, je to tu regulováno. A já vždycky říkám, ano, je to tu regulováno. A to je jako, vy se rozhodnete, že to je on tygra, který má hlad, nenecháte nažerat. Nebo necháte nažerat jenom trochu. A je vás teďka 10, kteří ho držíte za ocas a říkáte, dál už nežer. A ten tygr se trochu nají a chviličku si říká, dobře. A pak dostane hlad větší. Řekne si, 300 milionů ročně, já chci 400. A mezi tím vás 10, který ho držíte, tak se domluví ještě, že dva přestanou držet. Protože on ví, že když si máme 400, jim zaplatí něco bokem, tak oni přestanou držet. Takže už vás drží jenom 8. A on si zobne 400 a je to systém té vařené žáby. Já přidávám pomaličku, vy jste v tom oslíku. A nakonec zjistíte, že ho drží prostě ti tři nejstatičnější, nejsilnější, ale to nejsou Arnoldové, Schwarzeneggerové. To jsou lidi jako z masy a kostí. Nemají šanci. Ten koncern si vždycky najde skulinku v tom systému. Opravdu fakt doporučuju se podívat na ten francouzský dokument, protože ti Francouzi tam to popisují starostové jednotlivých měst. Brusel, Montpellier, Bordeaux, Grenoble, Paříž. Prostě tam zjistíte, že ti starostové otevírají oči všem ostatním. My si nevymýšlíme. A další věc, už i ten soudce, třeba toho krajského soudu, řekl když se ho zeptali, jak vidí ty kauzy toho Horánska, říká, vždycky jsem měl snahu napsat rozsudek, který bude o třech větách. Nikdy se mi to nepodařilo.
v této kauze, v této vodárenské kauze, už je to jasné. Veškerá faktická moc v České republice je v rukou nadnárodních korporací. Všechno ostatní je stále trapnější hra. Takže jestli se mě ptáte na to, čeho se nejvíc bojím, že to, co on tehdy řekl v rámci této kauzy, bude realitou, protože pak už jsme otroci ve vlastní zemi. Radku Novotný, vy do toho šlapete už řekněme 20 let. Říkáte, že na svém webu uvádíte, že jsme tedy uzavřeli mnohé vazalské smlouvy. Hovoříte, píšete až o gangsterských praktikách. Zároveň jsme se už bavili o tom, že jste uspěl u několika soudů. Řekněte mi, byl někdy někdo odsouzen za to, že uzavřel třeba pro stát velmi nevýhodné smlouvy v těchto kauzách? Odpovím na otázku, na tuto skvělou odpovím už tím, na co jste se ptali i předtím, čeho se nejvíc bojíte. A byl za to někdo odsouzen. Bojím se toho, že nežijeme v právním státě, protože nikdo nebyl odsouzen, přestože mám pravomocné rozsudky. Bojím se, že nežijeme v právním státě, protože jsme vzali materiál, kde jsme dali dohromady fakta, rozsudky, čísla, tabulky, protože každý je trošku jinak, zkušenosti komunálních politiků při obraně té vodárny. Dokonce jsme tam dávno uvedli argumentaci těch koncernů, které použijou v okamžiku, kdy se budou snažit, aby zákonodárci to neřešili. A řekli jsme, toto vám budou říkat. A toto jsme doporučeně poštou doručili každému poslanci, senátorovi, zákonodárcům, kteří to jediní můžou vyřešit. Plus rozsudky samozřejmě. A řekli jsme jim, pojďte nám s tím pomoct. A oni to nechcou řešit. Tak bojím se toho, že žijeme v koncernistánu. To vám říkám rovnou, že už žijeme, ne že budeme žít v koncernistánu. Protože není to tak, že by prosím vás všichni, není to tak, že všichni, jo, to zdůrazňuju, aby to nebylo tak, že si řekneme, tak jako pojďme to tady vyhodit do nebo prostě rezignujme. To tak není. Ale ta první zkušenost s těmi lidmi, a většinu těch lidí jsme neinformovali jednou, prosím vás, my je informujeme. Já informuju politiky od roku 2002. Ministerstva, každé ministerstvo, kromě ministerstva, kdy tomu velil pan Drobil, kdy to bylo zbytečné, tak jsme fakt každé ministerstvo informujeme, dáváme rozsudky, dáváme stav, informovali jsme, pozor, při koncerny vám to skupují, když to skoupí, vykuchají ty vodárny, uzavřou provozní modely, nedělejte to, braňte nás. Místo toho, aby to začali řešit, tak mi zhořelo u domu auto z garáží. Jo. Takže a informace, kterou jsem dostal od člověka, který dneska je náměstek ministra, byla tehdy, bereme na vědomí. Prosím vás, když vám politik nebo úředník řekne, bere na vědomí, to znamená, strkám do šuplíku a už neotravuj. Jo, takže to je moje zkušenost už z roku 2000, ale já jsem potom, když se vyměnili vlády, vy jste se ptala, jak to dobře, ti staři to takhle udělali, co dělali ti další? Já jsem informoval ty další, přišly věci veřejné, krásné holky, jestli si pamatujete, jak oni měli šikovné holky, to bylo asi nejpozitivnější na té politické straně, ať tomu dáme trošku humorný pohled. Dokonce jedna paní, která byla z Olomouce, se na mě ozvala, že si všimla, že to řeším, že je z Olomouce, kde ta kauza taky byla, nebo je, a že by to chtěla řešit. Já jsem říkal, jestli to otevřete, tak počítejte s tím, že na vás okamžitě začnou všichni útočit, protože prostě tohle nikdo řešit nechce. Taky už to nikdo neřešil. Přišel STAN, přišly další politické strany, TOP 09, ty klony různé, ODSky a tak dále. To je, jako můžete mít na to různý názor. Prosím vás, lidi ze STANu se mnou brání vodovody, kanalizace, Zlín. Proti lidem ze STANu, kteří za 5 let, co tam přes vodu se dostali na tu pozici, říkali, musíme to vrátit, my jsme to neuzavřeli. To je klasika. Všichni ti politici jednají v podstatě podobně. Přes tu vodu zneužijou téma vody k tomu, aby na sebe natáhli zájem voličů, zaujmou ty voliče, dostanou se tam a pak to neřeší. Mám tady konkrétní příklad a myslím si, že si to můžu dovolit, protože to mám napsané, to je věc, kterou máme zdokumentovanou. Obrátili jsme se na pana Gazdíka. Říkám, podívejte se, mluvíte rozumně v televizi. Proto se na vás obracím. Podívejte se, co dělá váš primátor ve Zlíně. Odpověď byla, primátor dělá to nejlepší, co umí. Říkám, ano, už to stálo 500 000 000. Koho? Občany.
Protože to neřeší za tu dobu. Protože sanujou. No, protože on to nechal tak, aby to fungovalo dál. Mm-hmm. To fungovalo dál, jo. To znamená, to je problém v tom, že ti další, kteří tam nastoupili, jsou malé ty politické strany. A vidíte, co se stalo, že ti malí, kteří v podstatě nemají ani 5%, tak aby přežili, tak se musí k někomu přilepit. Můžete mít jiný názor, ale můj názor je jasný. A oni jsou vděční za to, že tam jsou. Tam už to je, prosím vás, já nevěřím tomu, a velmi dobrou knížku napsal pan Kohout, to je ekonom, ohledně toho našeho ústavního systému a jak by to mělo fungovat. A prostě ty malé politické strany, které jsou na hranici existence toho, že budou mít příjem ze státní kasy, prostě udělají cokoliv pro to, aby se ten příjem zajistili. Prostě systém přežití. A ti velcí, kteří tam jsou, pokud teda nevypadli, by vyvolala sociální demokracie, tak ti to prostě, oni ví, že by museli opravdu vlézt do těch vlastních řad a začít dělat pořádek. A já se obávám, já to vím, že oni na to nemají ani sílu, ani chuť. A já si myslím, že v okamžiku, kdy vím situaci v tom zahraničí, že ani důvod, protože pro ně z toho plynou různé výhody, které prostě díky tomu, že to jede dál, jim samotným přináší prospěch. Takže ani současná vláda, jak si unblock, nemá tendenci tuto věc jakkoliv řešit nebo revokovat třeba některé smlouvy. My jsme se, prosím vás, dáváme pořád dohromady podpisy pod petici Voda je život. To prosím vás, já nejsem peticový typ, to možná jste pochopila z toho, že se jako odpovídám. Já jsem šel nejdřív k rozsudku a k soudu, protože dohadovat se s nějakým politikem nebo advokátem, který dostane namaštěnou kapes a on mi tam pak vysvětluje svůj názor na paragraf a můj paragraf. Prostě rozsudek soudu je rozsudek soudu. A z rozsudky soudu jsem řekl, dobře, tak pojďme vytvořit legitimní tlak na politiky, pojďme to zveřejňovat, pojďme to tak dostat mezi veřejnost cestou, kdy média se toho chytí, k tomu bych se rád potom ještě na chvilku dostal, a pojďme ty politiky konfrontovat s tím, že je samozřejmě, než je začnu konfrontovat, tak je nejdřív musím informovat. To znamená, my jim posíláme pravidelně, začali jsme chartou Voda 300 v roce 2016, jsme jim poslali první balík informací. A takhle jim co dva roky posíláme vždycky určitý objem rozsudků, určitý objem faktů, kauzy, jak se vyvíjí a tak dále. A informujeme je a dáváme jim na vědomí a žádáme je, aby se na to podívali, aby dali svůj názor a tak dále. A voda teče. Peníze teče, ano. Ale pozor, pak jsme řekli, dobře, už je doba hájení skončila. Informace máte, vidíte, že to je průser. My jsme všem poslali dokument Voda vydělává. My jsme se složili, koupili jsme multilicenci od té francouzské firmy. A všem jsme poslali originály, na to se složili lidi. Jo, protože ta jedna, aby to mohlo být vysíláno všude, to stalo 850 korun, to DVDčko, koupili jsme jich, myslím, 300, aby to dostali všichni poslanci, senátoři, členové vlády, státní zástupci a tak dále. Prostě fakt, jako jsme to poslali všem, kteří jsou na klíčových postech a můžou o té problematice, můžou ji od někud začít rozplétat. A to znamená, oni to ví, všichni, nikdo nemůže říct, že to nemá, my to máme s dodejkama, jo? Jako já jsem důsledný, protože vím, že když to pošlu, že to zanesu na podatelnu poslanecké sněmovny, tak mi pak ten politik řekne, no víte, to asistentka někam zanesla, nebo podobně. Takže já už všechno s dodejkama nebo přes datové schránky. No a v okamžiku, kdy už jsme je i informovali, tak jsme začali dávat dohromady občanskou neposlušnost v podstatě, nebo spíš poslušnost, protože ti lidi, kteří jsou podepsani pod tou peticí, chápou, že tu vodu životu potřebujou, že ji budou potřebovat její občané, její děcka a že to vždycky zaplatíme jenom my. Takže pokud tam je tato charakteristika té vody, tak ten politik tam je pro nás, ne pro ten koncern. A v tu chvíli, kdy ten politik mi řekne, což jsme našli v jednom zápise, že to zatím nepožaduje velké množství lidí, tak jsme řekli, dobré, dáme dohromady 100 000 podpisů. Přišli jsme s tím, že jsme měli, já nevím, 15 000 fyzických a dalších 15 000 jako na internetu. Jo? A to už mi někteří ti senátoři říkali, pane Novotný, jako jděte stejnou cestou dál, oni se už je to z toho poprask, už se toho bojí, protože vás je hodně. A oni ví, že jdete potom dlouho a máte i ty rozsudky, ale sežněte 100 000 podpisů. To je, proto vám dávám najevo, že existují i rozumní senátoři. Jo? Ale byli přehlasováni.
A byli přihlasováni přesně tou argumentací, která je v tom materiálu, kdy první věc, kterou ta senátorka, která to jako zpravodajka řekla, už je všechno vyřešeno, nemusíme nic řešit, anebo se to již řeší, ta petice je z toho důvodu nedůvodná. Už není důvodná, už je všechno vyřešeno. Takže Bečva je už nikdy nenastane Bečva, už nikdy nikdo nemůže skoupit vodárny, už nikdy neoteče ani koruna z toho, co zaplatíte zbytečně. Už jsou vyřešené protiprávní stavy, které jsme prokázali, které jsme jim doložili. Už je náhrada škod? No to víte, že není. To znamená závěr, omlouvám se, že jsem pustil se do téhleté logiky, ale teď jsme došli k situaci, že končíme informování, budeme informovat dál, to jako samozřejmě ano, protože mám nové rozsudky, ale budeme zvyšovat tlak. A já jsem jim to v tom senátu řekl ještě v době, kdy nebyly u vlády. Senát ovládá ODS a ty další strany, které jsou s ní v koalici. Jediný, kdo se k tomu rozumně staví zatím, reálně, protože tu petici všichni podepsali, jsou Piráti. Ku podivu, ty fakt jako se ptají. A paní Balcarová tehdy byla, myslím, jako jejich člověk, který fungoval v rámci odboru životního prostředí. Ta se dokonce za mnou vydala, místo půlhodinové rozpravy, to bylo x rozprava. A ty jako nová strana se tváří, ale samozřejmě oni k tomu potřebují spojence. Radku Novotný, já vám moc děkuji za to, že si tolik stojíte za svým a možná, kdybych se chtěla rozloučit poeticky, tak bych mohla říct, že je důležité pořád si říkat, chraňte tu vodu, nedejte, aby osleplo prastaré zrcadlo hvězd. Díky. Děkuju, já k tomu řeknu asi toto. Vás, které napadlo, že je to třeba řešit, vítám. A vás, které napadlo, že mi držíte palce, tak vám vzkazuju jedno, přestaňte nám držet palce, pojďte něco dělat, já už se ani hýbat nemůžu, kolik lidí mi drží palce. Děkuji. Milí posluchači, o tom, jakými cestami k nám proudí naše voda, se budeme s Radkem Novotným bavit i příště. Pokud si tyto dosavadní díly budete chtít připomenout, najdete je na našem webu Radio Univerzum, na Facebooku i YouTube. Budeme rádi, když se v našich rozhovorech dozvíte odpovědi na alespoň některé vaše otázky. Díky za vaši pozornost a děkujeme vám všem, kdo nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16 lomeno 2700. Martina Kuciánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.